Nechceš už se konečně vzdát tady těch zbytečných hraček, který tě akorát otupujou? No ale ani ne, já jsem docela v pohodě, proč to řešíme? Ale byl by si mnohem víc v pohodě, kdyby si byl spojený s přírodou a s tvými slovanskými kořeny, jak pravila Anastázie. Zdravím lidi, já jsem Martin Rota a tohle je Patrik Kořenář a dnešním sponzorem jsou opět zkoušky. Protože někteří lidé už mají zkoušky za sebou, protože jsou chytrý a rozhodli se, že si prostě jenom dají ten alchemistr, najdou na ty zkoušky a prostě naučí se. No a pak jsou tady někteří jiní, kteří to nechali na únor. Nejmenovaní, ano. Ano, jako já možná. A právě taky jako ta strategie, že na práce alchemistrem a dát to prostě. Okay. Takže v tomhle tom si myslím, že jako se ukáže, jak ty věci skutečně fungují a doufám, že pro vás se ukázaly taky pozitivně a zároveň, že pokud ještě ne, tak můžete samozřejmě pořídit a zkusit. No a dneska řešíme? Dneska, Martine, řešíme něco, co vypadalo jako obskurně zábavné téma a vytvořila se z toho fascinující prakticky bezedná díra propojená s hromadou dalších hovadin, což teda moc si děkuji za návrh teda, protože tady to bude mít ještě konsekvence, se trošku obávám. Ano, ono to má několik názvů. Mohl bych možná teda, když jsem řekl, nastřel a rozjedem. Tak já to dám tak, jak já tomu rozumím. Dobře. Protože já jsem jenom udělal, já jsem se takovou líznul, velice to a říkal jsem si, možná tam je potenciál. Jo. Patrikovi jsem teda poslal prostě, ať si to vygooglí. Ale v podstatě, pokud já tady to rozumím, tak existuje momentálně určitý sociální směr, aha, určité sociální uskupení lidí, kteří se rozhodli následovat učení, nazvíme to tak, fiktivní postavy, aha, z knížky, která je založená prostě ve slovanském nějakém folkloru a tato postava, která je magická, ano, Anastázia, tak prostě se snaží prostě je jedna s přírodou, tak jak tomu bylo u Slovanů vždy. Ano. A tímhletím způsobem se oni teda také snaží dostat do tohoto prostředí, kterým jsou více soběstační, spojení s tou přírodou, mm-hmm, a více udržitelní. Je to takový jako konzervativní směr, který v žádném případě nemá nějaký tvrdý antisemitismus v sobě a tak dále. No, to je právě důležité. Ano, to je vyloženě v podstatě základ. Ono se mu říká různě, ale ten Anastazianismus je takový ten obecný pojem. Jsme jak jsi říkal, vzniklo to... Takže je tam teda nějaká korelace. Moje ukrajinská babička se jmenovala Anastazia. No vidím. No každopádně ten autor, který... Z toho důvodu, jo, tady když já říkám slavu Ukrajině, víš co, tak to není kulturní apropriace, jo, chápeš? To je vyloženě rodinná teda. To je vyloženě rodinná záležitost. Hele, Vladimír Megre to napsal mezi lety 1996 a 2010 a je to právě série novel, kde právě vystupuje tady ta... Jako jsou to novely, takže jako je to dělaný jakože na základě jeho zkušeností z cest právě po Tajze, kde se měla nacházet krásná zlatovlasá Anastázie, se kterou on teda jako nejenom rozmlouval. Jakou má barvu očí? Já si myslím, že to bude něco mezi modrou a modrou teda. Okay. Nepočít zelenou? Myslím, že modrá nebo zelená, jedno z toho, ale vyloženě jako hypoval jednu z těch věcí, tak to byla ta barva teda jejich očí, která mu teda přidala mnoho starých moudrostí, byla napojená na Boha, protože Bůh je hodně důležitou součástí tady toho filozofického směru, nazveme to, který má pak samozřejmě i politický a náboženský jako směřování a kulturní dál. A v podstatě teda on s ním teda následně i počal dítko, které teda společně vychovávali podle těch jako ideálních návodů, jak to má fungovat. No a tady to se docela solidně uchytilo v Rusku, jakože hodně. A začalo se to rozšiřovat do dalších zemí, že postsovětských, až teda do střední Evropy a následně dál do Německa a prosáklo to ještě dál. Já jsem myslel, že to je vyloženě jako těžce jako brutálně jako koncentrovaný na moskevskou Rus, jako bych to hodil. Ano, ale to je právě na tom zajímavé. Aha. V podstatě tady ta myšlenka, tady ta série myšlenek je vyloženě založená na tom, buďme všichni jednotní ve jako víře v nějakého boha, který to myslí dobře, a vlastně buďme jedno s přírodou, buďme jedno mezi sebou a vytvoříme nějaký společný národ lidí, který bude prostě fungovat v vzájemné harmonii a v souladu teda s přírodou, a to je ten pozitivní aspekt. Aha. Pak tady přichází řada takových zajímavých malých ale. To jedno z těch malých ale je, my rovná se Slovani. A my rovná se v podstatě Rusové, a často je to tam řečený velice, velice specificky a přímo. Což jako už najednou je trošku lehce reduktivní, ale pořád v pohodě. To je takový ten způsob, že
že Rusové tvrdí, že všechno ruské je slovanské, aby mohli pak tvrdit, že všechno slovanské je ruské. Ano, v podstatě do jistý míry. No. Následně teda to, co se tam promuje, je samozřejmě zdravý životní styl, snaha o to, jakoby teda pracovat na půdě, jako mít dobrý vztah, ekologie v podstatě jo, všechno super, akorát všechno, co je lidma vyrobený a technologicky je špatný. Jako ultimátně, takže jakákoliv medicína, jakákoliv v podstatě západní medicína, v podstatě jakékoliv technologie, to všechno je jako něco, co v podstatě nepotřebuješ a to už je něco, co jako fakt nechceš, takže právě lidi tady z toho hnutí často, co se týče třeba covidu, nebo co se týče jiných jako moderních vědeckých problémů, tak oni v podstatě odmítají vědecký moderní učení jako Hádám, že to znamená, ale jako docela velký problém pro ně, protože nejsou schopní to šířit přes internet, protože to je dost špatný. Ne, věc. Vůbec ne, ano, přesně tak. Ne. No, jako z nějakého důvodu užíváš i technologii tomu, abys to šířil dál, že jo. Samozřejmě ono hlavní zdroj toho vědění jsou ty knihy. Mm-hmm. To jsou ty knihy, to je jako ultimátní prostě ty Anastáze. A to je myslím, jako, to říkají, jako přepisu, nebo to je moc technologický taky tisk? Já si myslím, že to je knihtisk a ten knihtisk je samozřejmě Gutenbergův ještě, takže to je všechno krásně analog. To je možná nějaká ruční rotačka, ale nic víc, ale tady bude nic. Ale to už mi přijde moc jako technologický, ale myslím si, že technologie písma sama o sobě trochu problém, tyjo, když je to vždycky... to je furt technologie, která je asi stravitelná, co já vím. No a teď jako o co jde je, že to je tam braný jako teda anastazianství, případně jako nový anastazianismus, já už ani přesně nevím, jak to mělo různý varianty. A má to teda různý proměny, které jedou teda, to je primárně to Rusko, Ukrajina a ty jako východ Evropy, můžeme říct. To je ten jako základ s lehkým prosakováním. A já jsem říkal, tyjo, ty základní filozofické myšlenky, a to, jak to má přesah, jak jsi říkal, teda ten drobný problém je a proč se tomu věnuje hodně lidí. Mimo jiné, třeba v Německu právě, kde vznikaly komunity na základě toho anastazianismu. Tak je proto, že to má jako solidní antisemický podtext. A v knize 6. a 7. právě ten autor jako tam říká jako já neříkám, že za všechno můžou Židi, ale za všechno, co se jim dělo, si vždycky mohli oni sami, protože byli hrabiví a byli to hajzlové a v podstatě jako oni docela jako se snaží jako mít moc absolutně všude a jako neukazují prstem, ale stále jasně ukazují prstem. A zrovna v Německu z nějakého důvodu jsou lidi docela historicky hákliví na to, když něco jako tady to jako podtextově je součástí té nauky. A samozřejmě teď je to začne to být takový krásně složitý, no, protože to nestane v Francii, ty až no. Každopádně to se právě teda, tam je ten antisemitismus a tak dále, a ne každý to jako bere jako důležitý, protože když se dělali různý interview s těma lidma z těch komunit, oni mají takový jako malý komunity rurální, který tam vždycky jako v podstatě mladí lidi, relativně mladí lidi, co jdou prostě žít tím klasickým způsobem. Na problém právě je ten, že některý tam jdou vyloženě kvůli tomu spojení s tou půdou, některý tam jdou kvůli tomu, že prostě to má začíná mít takový lehce nacionální tendence, i přesto, že ten národ tam má takový zvláštní pojetí, on je to takový vlastně národ, jsou ty vlastně jednotlivý komunity, který spojuje ta kniha, i přestože mezi sebou se jako občas neshodnou. No a z nějakého důvodu to chytilo docela jako hodně lidí, kteří jsou, řekněme, toho víc hardcore přesvědčení takového toho nacionalismu, který jakoby má odpor vůči systému a státu. A začíná tam docela kvíst jako zajímavý formy nějakého odporu, který jako je docela populární. Prostě má to tak široký záběr, aby to zasáhlo velké množství lidí. A dokonce v Německu to získal takový problém, že v podstatě ano, jsou tam jako docela jako v podstatě neonáckové, když to jako shrnu, teď cituju jako články, které o tom vyšly. A v podstatě problém je ten, že oni do té míry mají odpor tomu systému, že jako zastrašují lokální samosprávu a lidi. To znamená, že nechávají mrtvý zvířata před dveřma, chodí jako hlídat se zbrněma a psama jako před jejich baráky. A v podstatě ty moc se o tom jako nemluví ty starousedlíci, protože co oni i podle jich jako výborně to citoval jeden člověk, říkal: "Hele, policajti a média zase odejdou, nácek za dveřmi zůstane a on ví, kam chodí moje děti do školy, jo." Takže jako si říkáš: "Cool, dobře, to je tak začne to být takový jako zvláštní temný směr." Ale to, co mi přišlo ještě víc zajímavý, je, že ono tady to nestojí ve váku. Jsem si říkal, tyjo, to zní hrozně jako Alatra. Je to správně Alatra, počkej, jo, ano, Alatra, to je takový náboženský hnutí hodně rostoucí v České republice a v řadě dalších států, v Maďarsku a tak dále. A ono totiž, možná to neznáš jako Alatra, oni to mají teda stránky pod tím jménem a zároveň Tvořivá společnost. Tvořivá společnost, to je v podstatě, to je to též a to je masivně rostoucí globální hnutí, který má hodně podobný filozofický základy. V podstatě, jo, jako svět musíš být zajedno s Bohem a s přírodou a tak dále, nějaká filozofie lásky a míru a tak dále, všechno super. A jakmile začneš koukat na drobný detaily, tak začne být, no ve skutečnosti tady to všechno platí. A důležitý ale je jít k Alatře, protože v roce 2036 skončí svět obrovskou apokalypsou a jenom když se přidáte k Alatře, tak mu zabráníte. Dobře, jak probíhají nábory třeba takhle, no. Chcete, aby vaše děti byly v bezpečí, cítíte se špatně v ekonomické situaci, pojďte k nám a všechno bude super. Aha, cool zís, dobře, fajn. A začne to být hodně problematický. Říká, tyjo, to zní jako
Jako to tež, protože oni v podstatě, když to začneš rozebírat, tak ta Alatra je tvořivá společnost, minimálně i z těch lidí, co to u nás, protože v roce 2022 to byla podle jednoho teologa, ne, religionisty, jako nejrychleji rostoucí jako sekta vůbec jako v České republice. A jako začíná to být docela problematický. A s tím, že v podstatě z nějakého důvodu, můžeš si říct, že oni se tváří, že jsou apolitičtí a že jsou v podstatě o té filozofii a tak dále. Oni jsou apolitický do té míry, že jejich zakladatel hodně působil na Ukrajině a po začátku konfliktu musel utíct, protože ukrajinský tajné služby o něj měli zájem kvůli podporování antiukrajinských sentimentů. Protože všechno je mír a láska a v pohodě, ale Ukrajina se nemá bránit vůči Rusku už v roce 2014. V podstatě byli proti jakýmukoliv puči, se mu dá nazvat, jakýkoliv té revoluci, a v podstatě jde o to, že Rusko je velice správné, a zároveň tam je velice zajímavá věc. Kdyby si řekl, OK, zase jsme tady nějaký rusofobové, klasika, tak oni tam mají v podstatě nějakou centrální postavu, což ten anastasianismus nemá. Tam ten autor není žádný bůh nebo něco, ani prorok. Tam je to člověk, který má solidní biznis s cedrovým olejem a přípravkama na e-shopu, protože on je to celý zároveň hnutí jakoby ringing cedars, jakože zvonící cedry. To jsou takový, že jak jsem říkal, jehličnany, protože celá ta pointa je, že součástí té mytologie je i inteligence přírody, která skrze stromy komunikuje a jsou schopný víc toho komunikovat znalosti a tak dále. Udělali jsme Avatar. Přesně tak. No a v podstatě zatímco, ale v té Alatře, tak tam to funguje tak, že tam je nějaký noma. To je jakoby člověk, který prostě to všechno dá dohromady, všechno to krásně, když se semkneme vedle něj, tak to je ten produkovaný člověk, který to všechno stmelí. No a zajímavý je, že postava Noma je taková velice specifická. Když se podíváš na detaily té specifikace toho Noma, já nechci ukazovat prstem, ale je tam řada vlastností a charismatických věcí, vystupování, sjednocování, snaha o jednotné slovanské národy a tak dále. A jen tak mimo, jako abych neukazoval prstem vůbec, tak jedna z obecných jako tvrzení je, že to je člověk, který získá v roce 2000 velkou moc a stane se prezidentem Ruska. Okay. Já nevím, co z toho mám přesně vyčíst, těžko říct, jenom možná by z toho bylo možné něco vyčíst. A v podstatě tady to hnutí je... A nevzhledem se být ještě člen KGB. To tam řečeno přesně nebylo, ale je tam řada věcí extrémně specificky vyloženě vázaných na Vladimíra Putina, no. Což je jakoby vtipný. No a teďkon přichází ten moment, který mi přišel úplně fascinující, jo. Protože tam není... Nenašel jsem během té krátké relativně rešerše žádný přesný jako propojení, až na jedno. Ta Alatra má jakože něco jako posvátní knihy, ultimátní knihy, které to všechno prostě alfa, omega, všeho. Nejsou to novely, jsou to prostě písmo. No a to písmo napsal autor Anastasia Nových. To je vyloženě obskurní, to není autor, to je jako doteď braný jako obskurní název, jako pseudonym. Prostě jakože Anastasia Nových. Jako... Já možná tam vidím hodně věcí, jo. A není zcela obvious, že to má jako že má to společný kulturní kořeny, společný cíle, společnou filozofii a do jistý míry i náboženství. Má to společný jako kulturní prvek a do toho všeho prostě noví anastaziánci mají jako nějaký Anastasia Nových napsal jako pod pseudonymem knížku, která je jako posvátná kniha. Ne, hlavně mě se, já jsem to hlavně, když jsem se o tom dozvěděl, tak jsem se o tom dozvěděl víc z té strany přesně toho, teda toho antisemitismu, který tam jako prostupuje právě a ten odpor k... ta zajímavá selektivita ohledně technologie, že já jsem jako na to, do toho rejpal, což mě přijde třeba zajímavý i ohledně Amishů, že jo, klasický prostě, klasický to... v podstatě tam je taky jako braný jako sekta, že jo, křesťanství, kdy vlastně teda jako odmítáš technologii, což je mimochodem strašně zajímavý, protože různý tyhle ty sekty, tu technologii odmítají od různých bodů, jo, což dochází momentálně i k tomu, že v podstatě chytrý telefon je ďábelský, už běžný tlačítkový telefon je v klidu. Aha. Jo, jakože už se dostává, že v podstatě jako je to jenom o tom, že jsou 20 let v pozadu s technologií, jo, jako skoro bych co to nechal jako nazvat. Jo, no, působí to tak trochu, no. Že vlastně už to není ani, a je to strašně zajímavý přesně tímhletím, jako jak strašně jako selektivní v tom dokážeš být, jakože tady tohle to je absolutně šíření prostě, tím se šíří ďábel a tak dále, protože na to můžeš číst dlouhý články. Že tady textový zprávy to spojuje rodiny.
Takže to není špatný, že jo? Ano, na ty housový, tak jste vysvájali, jako. Ano, ano, přesně tak. No. Ne, ale že prostě je zvláštní, jak můžeš jako vohnout svoji filozofii jo, to je právě super. A mimochodem ještě zajímavý uhlání těch anastazianistů, tak tam je ještě další věc pro to, že je to spojovaný hodně třeba i v tom Německu s pravicovými jako extrémníma pravicama, taky proto, že se po jejich boku účastnili, řekněme, antiopatření covid protestů, jako často. Jo. Myslím, že ta filozofie byla v podstatě principiálně stejná, že jako měli stejný cíl a jako to, co jak to identifikují minimálně v tom Německu, je, že ten společný cíl, i přesto, že to jsou v podstatě jako hippies a brutálně pravičáci, jako že to jako vůbec nechápali tehdy, takže ta pointa je ten systémový odpor, no. Že ne, vlastně protože zase tady tohleto je ten největší problém těch věcí je, když se na to lidi koukají právě jenom na té jedné politické ose. Uh-huh. Jo, tak jako lidi nedokážou chápat, to je to samé, jako když prostě, já jsem se vlastně o tom bavil, že na Deep Talk s Petrem Ludvigem, uh-huh. tak mi právě jako říkal, jak mu přišlo bizarní, že tam prostě, že na nějaký akci, že tam byly právě tyhle ty jako krajní pravice, a zároveň tam byli prostě jako KSČM komunisti, aha. jo. A že jako, jak to dává dohromady. Jako, no jako na jedný, když se na to koukneš na ekonomický ose, jak to nedává smysl, no samozřejmě, ale když se na to koukneš na ose jako konzervativní a autoritářský, no tak se samozřejmě potkávají jako totálně, že jo. Yep. Takže tady, a to je to samý jako ohledně těch že když třeba jako právě věci jako konspirační teorie 11. září, tak byla v podstatě levicová konspirační teorie, že byla hlavně hnaná, jestli někým, tak to byly v podstatě levicoví anarchistický hippíci. Jo, ale to je stále perfektně kompatibilní s tou jako s tou pravicí, že tohle toho, protože to furt ten samý jako v podstatě, že do toho jak to říct, protože do nějaký míry ty i ty, jak to nazvat, jakože některý tohleto křídlo stále dokáže být strašně konzervativní, i když je to spojovaný jo, jako ano, naopak ano. s progresivním. Ano, ano. A tady prostě jenom se spojují v té konzervativní části, no. Jo, no. A s tím, že ten systém je to špatně, což mimochodem ta Alatra zrovna třeba říká, že prostě západní, vyloženě specificky západní liberální demokracie jsou špatný. A tady jsem konečně narazil demokraci! Na věc... Na to jsem konečně narazil, už vím, kdy to je. Já jsem na to na, přesně takový to, že demokracie je podle démonů, jakože to má tady ten historii. Já jsem na to narazil na Facebook, někdo mi to posílal rok, dva zpátky, já jsem říkal, co to je za hovadinu random řečenou. Alatra. Alatra je zdroj tady toho, ne, protože... Ale to je, to jsem právě, nevím, že to byla ta věc, co jsem zapomněl. Já jsem věděl ten antisemitismus a pak jsem zapomněl tuhle tu věc ohledně té demokracie. Že je demokracie je viděný jako absolutně největší zlo. Tak to je ten Anastázie. Jo, to je Anastázie. Protože a právě to je to hrozný, ono se to strašlivě prolíná, protože jedni se oboje se tváří strašně super pozitivně a pak začnou být tak totálně šity, jako, že to začne strašně zpívat. Takže OK, anastazianismus přesně vidí demokracie jako největší zlo, vyloženě protože to je podle démona a je to takový bullshit kreativní výtvor toho, že to je podle toho slova. Vůbec neřeší řečtinu a tak, jako prostě si to jede svoje. Takže když narazíte na tady to interpretaci, je to anastazianismus. A zároveň, co mají ještě navíc ta nebo Alatra. Se bavíte s anarchistou, to je nebo, a co má navíc ještě ta Alatra, je kromě toho, že právě i ty západní struktury jsou specificky špatný. Za A to všechno řídí archonti. Archonti jsou něco jako shadow government v podstatě na pozadí, který všechno tahají za nitky. Propoj si to s tím antisemitismem, asi tam, kde jsi přesně předpokládal, že budeš, bohužel, je to prostě v prdeli. A samozřejmě jedna z těch ďábelských organizací, která byla stvořena proto, aby archonti ovládali svět, je drumroll, jsme nepolitický, drumroll, kdo je ta zlá organizace? Spojený národy. To bylo super, ještě je to NATO. Jo, dobře, jsme tam. Je to NATO, většinou to je OSN. OSN okay. To vzniklo ještě za jako 30. letech, že ďábelská organizace, která to všechno se snaží zničit, jsou OSN a jejich předchůdci. To má variantu teda už dneska, že to je specificky teda... Že to teda specificky na to, no. A jako tak to řešíme, jo. To je, Martin, dobrá otázka. Já si myslím, že to řešíme proto, že tady máme jako pod nohama a rukama, nám tady roste jako velice zajímavé uskupení, který má jako zatraceně velký dosah a podle toho, jak minimálně co říká náš, jako jeden z top religionistů, co říká docela řada, jako trochu by si říct kvalitní článků, jako z Německa, z České republiky, z Ameriky a tak dál, plus z toho, kolik jsem dostal zatraceně hodně dotazů a videí na Alatru tvořilou společnost a tady ty věci. Já si myslím, že máme tady něco schnilého, co by stálo za to minimálně monitorovat a myslím si, že mohli by třeba diváci dojít k tomu, že podobné věci k ním dojdou od příbuzných, od známých a tak dále. Já bych jako velice varoval známý a příbuzný, protože je strašně snadný z
nějaký naivní ekologie, z ezoteriky, z řady různých nauk o snahu o východní pochopení věcí, tím myslím jako východních nauk vyloženě až véd a tak dále, protože to oni to taky do toho absorbují, by the way, jo. Tak bych zatraceně varoval před tady tím, protože je strašně snadný jako absorbovat a naverbovat lidi snadno využitelným zcela evidentně politickým cílům, jako. A ten nejhorší je přesně na tom, že ta pozitivní myšlenka, že jo, ty pozitivní myšlenky sami o sobě, to je jak ekofašismus, no, což jako jestli jako lidi, co neznají, jako fašismus, jako tak není jako, že ekologové, kteří jsou fašisti, to je vyloženě o tom, že je nutný zredukovat populaci nějakými způsoby tím, že odstraníme nějaké lidi, aby jsme se všichni mohli potom žít v krásném konzervativním světě, kdy budeme mít krásné šatičky pro dámy a krásné obleky pro pány. Ano. A budeme chodit na pikniky. Takže velmi specifický. To je takové, jako mě, že já si povídám přesně na ten obrázek toho fašismu. Takže je to pěkný, no, ale lidé, kteří právě ovládají ten svět a obávají se tady příchodu tohle, jsou ilumináti a my děkujeme za jejich podporu. Těm se to vůbec nelíbí tohle. A těmi jsou Vence Veny, Skumiček fotografie Adam Flus, Pavel Šimeda, Mr. DV, kanál byl smazán, Arctic Fox Trotting na Corvus Corvus DSK, Český Sopec, Hexman se zamaná, jsem jeli to fakt a vidět mi osobně velké chrasy na tyto 128 do 3600 na Varan, pane Gervan, Celoton, Jiří Prochy, ten tady není, Igor Tedaš, Michal Pekar, Věra Křičku a Lukáš Arčiš, Max Velovi Démoni, 3TG Galganomu, Enmek, kanál Blue, Liza, Rodol, Perhala, Pít, Mary, Jakub, Balerin, Jana Dravanský, Michal Wolf, Pis, Babi a Fogoní, Karkosons, Eliša Přemysl na podcastový tým. Takže vám děkujeme všem ostatním členům a že jste nám věnovali pozornost. Zatím se mějte a čau. A nazdar. Co myslíš, že budeme sdíleni v nějaký skupině DLT? Každopádně já doufám teda, zdravíme tam. Budou říkat, ne, my nemáme nic antisemitického, ale ve skutečnosti budeme.